Se změnou železničních jízdních řádů od 15. prosince získalo město Most jedno staronové spojení, které má velký význam nejenom co se týče dopravní obslužnosti. Jde o takzvanou švestkovou dráhu, která vede pod Českým středohořím z Mostu na Horní nádraží do Litoměřic. Místo dřívější turistické linky jí nyní na objednávku Ústeckého kraje pravidelně provozuje společnost AŽD Praha a denně vypravuje 11 párů moderních jednotek Regio Sprinter. Jsme rychlejší jak autobus, jsme rychlejší jak rychlíky z Mostu do Lovosic přes Ústí. Znamená, já si myslím, že si to svoje pasažéry najde. A dokonce je hezké to, že tady místní obyvatelé budou mít i ten noční vlak, který prostě jede kolem 10. 11. hodiny. Když budou chtít jít někam do kina za zábavou, nemusí spoléhat na auto, ale vlak bude pojede i v noci. Bude přípoj i od toho nočního rychlíku z Prahy po půlnoci, to se zachová. Pražská společnost koupila trať od státu jako zbytnou a kompletně ji přebudovala, nejenom co se týče kolejiště, ale přibyly i nejmodernější prvky a zabezpečovací systémy. Vlaky tu místy mohou jezdit až 100-kilometrovou rychlostí. Trať vede skutečně malebnou krajinou a nabízí velký potenciál i co se týče turistického ruchu. My to vítáme, jsme moc rádi, že se tahle tradiční linka obnovila. Já myslím, že ta trať Litoměřice Most je atraktivní už jenom pro cestující, kteří využijou tenhle spoj, a samozřejmě věříme, že to zvýší turistický zájem nejenom o Most, ale o celou tu lokalitu. Nové přímé vlakové spojení mezi historickými Litoměřicemi a Mostem, který nabízí mnoho sportovních i kulturních atrakcí, tak může být zajímavou inspirací pro celoroční výlety.